Máme připraveno snídení. Omeletka, ovoce, kávička. S výhledem. Přístavu. Vily. Máme bazén soukromý. A tady už někdo. Tady už někdo je. Sundat boty. Parádička. Není žádný světlo? Kus světla rozsvítit. Vysoký stropy. Tady jsou. Koupelna. Je to vyvoněný ještě. Rybu. To je právě hello, good evening. Hello. Good evening, good evening, good time. Let me play a game. Oh, you can play me. Tak nám trošku zapršelo. Mírně.
Jsme byli na smutný bok.